díle vám ukážu jednu hrozně důležitou tabulku. Ale nebude to tabulka sportovních výsledků, ani tabulka čokolády. No škoda. Ale ukážeme si chemickou tabulku prvků, neboli periodickou soustavu prvků. Jako první musím zmínit periodický zákon, protože o něm to tak vlastně všechno je. Vlastnosti prvků jsou periodickou funkcí jejich atomových hmotností. Vlastnosti chemických prvků se pravidelně opakují. Tak to formuloval ruský vědec Dmitrij Ivanovič Mendelejev a to v roce 1869. Na základě tohoto zákona předpověděl existenci dalších doposud neobjevených prvků. V roce 1875 se prokázala platnost jeho zákona, když byl objeven do té doby neznámý chemický prvek gálium. Jehož chemické vlastnosti Mendelejev však předpověděl již čtyři roky před jeho objevením. Periodická soustava prvků je přehledná tabulka, kde je všech 118 nám známých chemických prvků. Uspořádány jsou podle jejich rostoucích protonových čísel a zároveň jsou seskupeny podle jejich periodicky se opakujících podobných vlastností. Prvky s protonovým číslem 1 až 92 se přirozeně vyskytují na Zemi. Prvky s vyšším protonovým číslem než 92 jsou uměle vytvořené, mají nestabilní jádro a samovolně se rozpadají. Tomu říkáme přirozená radioaktivita. Ale zpět k naší tabulce. Všechny prvky jsou v tabulce uspořádány do vodorovných řádků. Jsou to takzvané periody. Period je celkem sedm a prvky jsou do nich rozděleny podle počtu jejich elektronových obalů, takzvaných molekulových orbitalů. Dále je tabulka rozdělena do svislých skupin, kterých je 18. Prvky jsou seřazeny pod sebou podle stejného počtu elektronů, které se nacházejí v poslední valenční vrstvě. Zároveň vykazují i podobné chemické vlastnosti. Jako příklad si vezměme, když už jsme v úvodu nakousli tu tabulku čokolády, jeden z prvků, který obsahuje draslík. Co všechno lze o něm v periodické tabulce vyčíst? Jeho chemická značka je K a je odvozena z počátečního písmene latinského názvu kalium. Jeho protonové číslo je 19 a to znamená, že v jeho atomovém jádru se nachází 19 protonů. Další důležitou vlastností prvku je relativní atomová hmotnost, což je podíl klidové hmotnosti atomu a atomové hmotnostní konstanty. Zjištěné relativní atomové hmotnosti prvků se následně používají k výpočtu hmotnosti souboru atomu. Dále zde najdeme informaci o elektronegativitě prvku, což je schopnost atomu přitahovat vazebné elektrony. Nebo informaci o elektronové konfiguraci, která definuje uspořádání elektronů v jednotlivých elektronových obalech. No a draslík najdeme na souřadnicích 4 a 1, což znamená čtvrtá perioda, první skupina. A teď si zaplníme i zbytek tabulky. Draslík patří do stejné skupiny jako litium, sodík, rubidium, cézium a radioaktivní francium. A ti všichni patří do skupiny alkalických kovů. Alkalické kovy jsou velmi měkké a v porovnání s ostatními kovy mají velmi nízkou hustotu a teplotu tání. Reagují s vodou a to tak, že hodně bouřlivě. Přitom vzniká vodík a hydroxid příslušného prvku. V přírodě se nejčastěji vyskytují jako rozpustné soli. V další skupině jsou berylium, hořčík, vápník, stroncium, bárium a radioaktivní rádium, což jsou kovy alkalických zemin. Jsou to mimo berylia a hořčíku měkké, lehké a reaktivní kovy. V přírodě se tyto kovy vyskytují pouze ve formě sloučenin. Nejčastěji jsou nalézány jako minerály. Nejobsáhlejší skupinou prvků, která se nachází ve čtvrté až sedmé periodě a třetí až dvanácté skupině, jsou přechodné kovy. Tak a teď se pokusím všechny vyjmenovat. Titan, zinek, hasium, mangan, itrium, molybden, dubnium, zirkonium. Potom železo, které s kobaltem a niklem tvoří takzvanou triádu železa. Dále tam máme skandium, měď, technécium, wolfram, rentgenium, niob. Potom lehké platinové kovy, ruténium, rhodium a paládium. Ale i těžké platinové kovy, osmium, iridium a platina. A dále chrom, kadmium, hafnium, maitnerium, tantal, borium, rutherfordium, darmštátium, rénium, Kopernisium, seaborgium, vanat artuť. No a nakonec i mé oblíbené zlato a stříbro. Za lantanem a aktiniem následuje samostatná skupina vnitřně přechodných kovů. Pro zjednodušení grafické podoby tabulky se obvykle perioda lantanoidů a aktinoidů kreslí pod tabulkou mimo ostatní prvky. Lantanoidy to jsou kovy, které se svými fyzikálními a chemickými vlastnostmi podobají lantanu. Nejčastěji jsou stříbrobílé barvy, měkké až plastické. Podobně následuje samostatná skupina vnitřně přechodných kovových prvků aktinoidy. Sem patří i radioaktivní prvky thorium, protaktinium a uran. A tady začíná první uměle připravený prvek neptunium a po něm známe plutonium. Také kurium, einsteinium, mendelevium, nobelium no zkrátka taková samá vybraná společnost vědců. Následující prvky se označují jednoduše, jen jako kovy. Jejich atomy mají relativně málo elektronů ve valenční vrstvě. Jsou kujné, tažné, dobře vedou teplo i elektrický proud. Patří sem například hliník, cín, olovo, gálium, bismut, tálium, indium. Ale i uměle připravené radioaktivní prvky ununtrium, flirovium, Un pentium livermarium. Ty ale zatím nemají jiného než laboratorního využití. Prvky přechodných vlastností mezi typickými kovy a typickými nekovy označujeme jako polokovy. Nekovům se podobají například tím, že jsou jejich oxidy kyselinotvorné. Kovům se podobají tím, že jsou za určitých podmínek, zejména teploty, elektricky vodivé, Patří sem například bor, arzen, telur, křemík, germánium, antimon, ale i radioaktivní polonium. Nekovy jsou prvky, které mají relativně vyšší počet elektronů ve valenční vrstvě. Mají převážně elektronegativní charakter a snadno tvoří záporně nabité anionty. Mezi nekovy patří celen, uhlík, kyslík, dusík, fosfor, síra, ale také jeden prvek, který jsme v první skupině přeskočili, ale teď nadešel čas si ho doplnit. A je to podík. Některé skupiny nekovů mají své vlastní pojmenování. Například kyslíku, síře a selenu se obecně říká chalkogeny. Flor, chlor, brom, jod, radioaktivní astat a uměle vytvořené ununseptium tak to jsou halogeny, které se v přírodě vyskytují hlavně ve sloučeninách. Mají nekovový charakter a v plynném stavu se združují do dvou atomových molekul. Ale pozor, jsou velmi reaktivní a jeden z nich, flor, je dokonce nejreaktivnějším prvkem ze všech. Poslední, co nám chybí umístit do tabulky, jsou vzácné plyny helium, neon, argon, krypton, xenon, radioaktivní radon a unonoctium. Mají velice nízké teploty varu, jsou proto velmi obtížně skapalnitelné. Vyznačují se například mimořádnou chemickou netečností díky stabilnímu uspořádání elektronů ve valenční vrstvě atomu. A halogeny společně se vzácnými plyny patří také mezi nekovy. Tak, no, sláva, a je to všech 118 prvků máme správně umístěno. Že jich ale je, co? I když periodická soustava prvků vypadá jako změť podivných písmen a čísel, tak vězte, že je to dobrý pomocník, který vám může pomoci napsat správně vzorec chemické sloučeniny. A nebo, když se nebudete chtít věnovat vzorečkům, tak můžete z prvků skládat různá slova. Například tantal, neon, uhlík nebo uran, protaktinium, thálium, astat. A nebo, a to je velmi důležité pro vás, mít takový zinek, hliník, kyslík, síru a titan. Tak se mějte.